Někdo zastaví a chce se se mnou vyfotit, tak, tak ho neodbydu. Normálně hmm. si s tím řeknu fajn, a vyfotím se. Aha. Že to pěkná ženská, tím spíš se rád fotím i dýl když by si teda chtěl teď zbalit jako ženskou ubaru, tak co bys jí řekl? Jak to jako vypadá, když Felix přijde? A řekne. <laughs> já nemůžu se takhle To, to nevadí, všechno. to nikdo tady není, jsme tady sami. Tak já nevím, třeba... Ježí, kvítě. Jak to Už jsi v akci. Hezký den, milí diváci Petra Show. Já vás vítám opět z divadla na Maninách a tentokrát s opravdovou legendou Felixem Slováčkem. Ahoj, Felixi. Ahoj, Petro. Ahoj. Jsme se dlouho neviděli, viď? <laughs> No, protože já teďka kolem toho světozoru, jak se tam nedá nikde parkovat, tak tak málo jdu a přitom si vždycky, když jdu kolem, ale jak už jdu, tak si říkám, tady je ta Petra, měl bych tam zajít. No, ale můžeš přece přijet s metrem. Ty jezdíš metrem? No, jezdím, já, jezdím, já to o tobě vím totiž. Jezdím vůbec městskou hromadnou, protože mě to baví, jak jezdí včas. <laughs> ne, mě to baví, protože tam vidím 0,1 a on přijede 0,1. No. No a poznávají tě lidi takhle? A poznávají tě lidi v tramvaji nebo v metru? Tak já mám takovou čepici nebo č, č, čtu si, ale pouští mě si sedat pěkný holky a to mě dost teda jako sere. Ale protože v tobě vidí toho známého muzikanta. No jo, tak jako je to pravda, no tak, že mě poznávají, poznávají mě všichni skoro. A chtějí se třeba vyfotit? Chtějí? A dělá ti to dobře, když se chtějí takhle diváci vyfotit. Počkej, naši diváci Petra Show, třeba si řeknou, ha, až příště uvidím Felixe na Václaváku, hned se nebudu no, stydět. Samozřejmě, budu když mě někdo zastaví a chce se se mnou vyfotit, tak, tak ho neodbydu. Normálně hmm. si s tím řeknu, fajn, můžu ho a vyfotím se. Takže Když je to pěkná ženská, tím spíš, to se rád fotím i díl třeba. <laughs> <laughs> ty ty jeden. <laughs> a byl někdy moment, nebo jsou momenty, kdy je ti to nepříjemný? Ne, nikdy. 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 Hmm, tak se frajer. Protože jsou lidi, kteří třeba jsou na vozečku nebo mají nějaké hmm. handicapy a já právě jsem ten, který by měl navíc pohladit a říct si nic z toho nedělejte. Hmm, to je krásný. Prosím tě, ty jsi mi teďko řekl, že když potkáš jako hezkou ženskou, takže se klidně fotíš rád i jako dlouho. A Hele, tak... mů, počkej, můj dotaz je, ty máš takovýhle neskutečný sex apetit pořád stejný? Kleslo ti někdy no, když chuť se na sex na tebe... ve tvém životě? No, Petro, když se dívám na tebe a tvůj eros v očích, tak <laughs> ten apetit samozřejmě mám o to větší. <laughs> Počkej, to se pozná takhle podle očí, on užen. Ty jsi zkušený chlap, gentleman. Ale podle tak očí schválně. se pozná skoro všechno. A tak co vidíš? Zkušenost, neskušenost, Ježko, zoufalost, radost, všechno. To je jasný, ale co teda vidíš u mě? Všechno to, co jsem teď řekl, to jsi z toho ale trošičku vybruslil. Ne, tak... předtím jsi mluvil o nějakém Erosovi. No, a to, je, to je ten základ, právě ten. A když máš to, tak pak už máš všechno. Takže bys řekl, se ti daří a zůstaneš dlouho zdravá a ja. dlouho mladá, protože kdo tohle opustí, tak ten jde rapíně dolu. dolů. Hmm, takže si řekl, že taková ta intimita je u člověka skoro na jednom z předních míst? Že je co? Že intimita nebo uh, sexuální apetit by měl být u člověka, aby byl zdravý a dlouhověký ano. na jednom z prvních míst? Ano, ne, nejen hlavně, hlavně na, na prvním místě, protože o to se všechno odehrává. Ta, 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 ta chuť do života, ta, hmm. ta, ta, ta radost po. I před... <laughs> <laughs> I během někdy teď. Já, já, já si myslím, že o tom se ne, ne, nemusíme ani bavit. To je daný. Prostě já vidím ty lidi, protože jsem sám starší, a vidím ty lidi, kteří to opouští, hmm. tu, tenhle ten smysl nejhlavnější života, jak strašně rapně, rychle jdou hmm. dolů. A to máš pravdu. Stárnou, prdelatí hmm. a tak dál. Hmm. A jak ty si pěstuješ takový ten sexuální apetit? Staráš se o něj? Teda myslím o ten apetit. Tak... Jak bych si to řekl? Já si ho v podstatě ani nepěstuju. <laughs> ty už <laughs> jsi se s ním narodil. <laughs> já, já, jsem se s ním asi narodil, to mám asi po tatínkovi. A nenechal jsem nikdy to vlastně vychladnout. To už doktornost. no. no. Noční služby, sestřičky a my muzikanti v podstatě taky hráváme večer, hmm. máme kolem sebe spoustu lidí a každý se chce bavit, každý jinak se chce bavit, každý přistupuje k tomu jinak. No, tak... no a nebál si se třeba někdy, když jsi třeba na nějakou ženu, nechci říct zautočil, ale oslovil jsi nějakou ženu, nebál jsi se třeba odmítnutí nebo připravoval jsi se na to, co když řekne ne a já po ní toužím, co budu dělat dál? Řekni nám nějaké triky. Hele, samozřejmě, že někdy ta žena zrovna není při sobě. <laughs> to tak už je jako, že tě odmítá. <laughs> takže, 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 ale oni rozhodně neřeknou takže ne. Ne, a jak to řeknu? Protože ne je, ne, ale každá si vždycky nechává ještě takový ty zadní dvířka, jako co kdyby, takže si nechá tak, jako to řekne, šlechetně, ušlechtile a řekne, že pojďme si dát panáka uvidíme, nebo, nebo zavolej mi zítra, nebo rozumíš, jak to je. Počkej, a tak dobře, a to, to mě baví. A teď mi řekni, a když by si teda chtěl teď zbalit jako ženskou ubaru, tak co bys jí řekl? Jak to jako vypadá, když Felix přijde? A řekne. To já nemůžu zase takhle prozrazovat To nevadí, všechno. to nikdo tady není. Jsme tady ne. sami. Tak já nevím, třeba že vy vypadáte jako květina. Jak to děláte? A už jsi v akci. Přesně nejistě jako akci, ona drží víno. Ta, Takhle třeba, viď, Vypadáte jako, jako květina. Pijete, pijete červené, nebo pijete bílé. Nebo, A co, když já mám radši že vodku. Abstinent. Nechcete zkusit vodku. A víš, co mě napadlo, když jsi řekl, vypadá to jako květina? No. Tak já bych ti třeba odpověděla, potřebuju pohnojit? Já bych řekl, potřebujete zalejt. <laughs> Ty se No, ale Tak to víš, tak my muzikanti to máme trošku dání už tím, že jak hrajeme, máme ty možnosti. Protože já jsem kvůli tomu začal hrát na saxofon, protože jsem věděl, že když budu hrát, tak mám daleko blíž k, ke kontaktu. A Aha. A proč jsi nešel rozdíl... teda dělat ginekologa, gyne třeba? Proč? Čeho? Proč jsi nešel dělat ginekologa, proč jsi tak složitě se učil hrát na saxofon? No, ne, že bych o tom nepřemýšlel. <laughs> o tom jsem taky přemýšlel, protože jak byl doktor, to možná Aha. víš. A, a mh, nakonec mě na, na medicínu nepustili. Proč? Protože, protože jsem na, nedával záruku, že bych po vystudování nabytých schopností věnoval jen prospěchu pracujících tenkrát. Tak jsem šel dělat muziku a zjistil jsem, že s tou muzikou je to nádherný. No to jo. Nádherný život. Taky vlastně děláš celý život rukama. Rukama, jako no, ty, taky tam no. ty. Ty masáže projíždíš. Já pracuju s Lejzrem. <laughs> jo, Lejzrem. Lejzrem, to už dneska jsou. To jsem nekoupil. Lejzre. A když jsme sem přišli, tak ty si hledal telefon. Jo, já to tady řeknu našim divákům. A poprosili jsme moji kolegyně Jolanku, aby ti ho našla v kapse a ty si řekl zajímavou věc. Jolanko, podívej se do kapsy, do levý kapsy u kabátu, já tam mám telefon. No. A ty jsi pravák nebo levák? Já jsem pravák. A proč máš telefon v levý kapse? No, protože držím telefon, vezmu telefon a pravou rukou tam vyťukám, co chci, ano. a tím pádem hned telefonu levou. Aha. A ty, co, ty, ty Já kompil... jsem taky pravák. A, a čím telefonuji? No, telefonuju pravou. A, a čím ťukáš ty ty. ty... No, no, to si dám do druhé ruky. Přece a... ne, nepíšeš levou, přece, když seš pravá. Je to nějak, tak jak se drží telefonu, no, takhle nějak. No. Jo, ty vědou, no, <laughs> co jo, vy, ta telefon? generace, která se... píše da rychle a já když se podívám na Aničku, jak píše, tak to nestačí vůbec sledovat. <laughs> no, a my píšeme takhle. Ne, ta, nepíš jenom pal, píše všema prstama no? na tom. No vidíš to. Kdyby se tam ale nevyšlo nějaký asi tlustý prsty nebo co. Oni tam no, protože ty, ty máš ten prstoklad totiž. Tak počkej, tak ty hraješ na ten Já mám takový, že to potřebuji schovat ty, dírky na těch klarinetech. Ukaž mi ty ruce. Potřebuju. Na co hraješ? Na klarinetech? Já, já, já mám ruce jako kněz to znamená? To znamená, že nemám žádný... A to nemáš ani otlaky, přátelé? Felix Slováček nemá na prstech vůbec no, žádný otlak. říkám, otlaky? že mám ruce jako kněz. A to si něčím jako mažeš, udržuješ? Ne, nemažu, já nepracuji. <laughs> Musíš já nějak... na A ty, sektoru... když na, na... tak kdybych měl v ruce nějaký krumpáč, tak asi budu mít mozoli. A to se, to se ti nevotlačí od toho klarinetu? Od toho ne, sektoru? to mám tady jen takový, vidíš, takový malinký, no. takový... Zajímavý člověk, bych řekla, že budeš mít jako prostě jako bambu. Abych stačil přikryt. A navíc to musí být měkký, protože no. kdyby to bylo tvrdý, tak se to nepřikryje úplně. Jo, kdež to my z těch telefonů ten, ten... máme takový ty mozulky malinký, víte, jak děláme. No, jo, ale na ty tak písmenka. to má to z počítačů a bůh <laughs> z ještě. <laughs> no, to je zajímavá, zajímavá zkušenost, prosím tě, prsty teda máš opravdu jak kněz, jak říkáš. Teda nevím, jaký prsty má kněz. S čím? <laughs> Já že nevím, jaký prsty má kněz. Říkám, že máš prsty, říkáš, že máš prsty, jak prsty. Tak kněz. jsem kněze. Jestli <laughs> <laughs> máš kontakt... konfrontaci s, mojí s bu... rukou. No to je jasný, no. Felix tady byl a měl takovou ruku, uk... nával ruku. <laughs> Řekni. Velice zajímavý, velice zajímavý, no. protože... A teď mám nějaký studený. tady není tady zima, není, ale... Přitom... No není, je tady pěkně. To máš, seš, máš trému asi. Máš ne. trému někdy, Felix? prokrvuje něco jinýho, než prsty. <laughs> Felix, máš ale... někdy trému? Mám. Kdy? Víš, to je ale taková ta zdravá tréma, ne, že bych jako úplně se rozklepal, protože se jenom na je potřeba, aby člověk přišel už, ale když tam vidíš 13, jako dneska večer bude Zase v areně 13 tisíc lidí, nebo možná víc. Pač tam hraju krásné solo Marice Gombitové, která oh. si mě vybrala oh. na koncert a já jsem s tomu šťastný, protože ji znám ještě v době, kdy byla zdravá, ještě měla před tou havárií. A, a chtěla bych tam vystoupit, tak to mě hrozně potěšilo. A já jsem říkal, Mariko, a co myslíš, že bych tě tam měl zahrát? A ona mě poslala písničku, která se jmenuje Na rozlučku. Hmm. A hrají to skutečně až na konci. Ale, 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 mají to tak geniálně vymyšlený, pan Ságl to vymyslel, že je, po, já tam hraju samozřejmě hlavně, jemný pohled na ně a za mnou běží text ty písně. Ah, že ty lidi jsou, zbyt. mají všechno, všechno, co potřebují k tomu mít. Teda. Moc se mi to líbí, tahle spolupráce. A třeba v té autu aréně nemáš trému? No, takovou, Takovou zdravou, mm -hmm. takovou zdravou, že prostě se nadechnu a, a jdu a řeknu, a teď vám to ukážu. Yeah. Tak to musí není být, tréma, ne, člověk to musí je chuť vítězit. Teďka ten den plátek, co tam mám, tak na tento všechno svedu a s tím tam jdu a do boje. Oh, <laughs> no ale teda ty máš energie. <laughs> no ne, to mě baví, rozumíš, tam vidíš ty lidi a no. teďka čekaj, oh, a já tam musím přijít a nakrmit je yeah. A v kolik hodin stáváš? Já stávám tak kolem sedmi, půl sedmi. Hmm, tak to seš šraní ptáče? Ne, no, já, já vstanu, ne, nevstanu, probudím se. <laughs> a to takhle. To je rozdíl. Prvo telefon, podívám se, co na Kdo kdy, ti píše? Čtvrt hodinky, půl hodinky, co děje. <laughs> a pak, když vím, že nemusím vyloženě pospíchat, tak si vemu sudoku, já mám strašně těžký sudoky, ale tak těžký, že někdy jsem úplně z steky, že bych to roztrhal. A v to teda někdy luštím třeba i dva, tři dny, ale taky vždycky chvíli ráno. A večer to dělám tak, že u toho usínám. A, jak, no ale jak, jo, a pak usínám, zavřu to a spím. A no to je nejlepší gymnastika no, pro mozek. No, to je výborný. No. A musí Ale... se dobře u toho. Fact? A pak, když mám ještě čas, tak mám tam takový, takový já řekl bych, stacionární kolo, hmm. který, na kterým mám takový kardio, sedm, má 20 minut program ano. a to jedu. Každý den? Tak dvakrát týdně. To je bláho, to je super. A to se skutečně zadejchám a potím pak do, spr, do sprchy a hotovo. Konec. Přikomnej. A pak, když zavolá Petrianda nebo kamarádi, tak si už zahrát si má tenis hmm. Ale to málo je, protože v poslední době, když hrajeme díl, tak mě začíná malinko bolet koleno, a tak což mě nikdy nebolelo. No, tak přijď ke mně, já ti to opravím. To jo. No, vezmeme rázovou co vlnu. Co tam budeš dělat, řekni mi, co? Kolenem. Vezmu no. rázovou vlnu a pořádně tě se řežu tou rázovou vlnou, no, ono to ne, bude v pořádku. Já si myslím, že to budeš hladit. No to, to je skoro stejný, neboj se. Tam jde no, jenom já, jenom pro... tam přijdu, já vyzkoušíme to. No ale Felixi, já si musím postěžovat našim divákům, jo, protože tudhle jsem Felixovi volala, jestli bychom nešli na kafe v 10 hodin dopoledne, přátelé, ano, a Felix říká, to je brzo, a já říkám, jak to, když stáváš v 7 hodin, a ty si mi řekl, v 7 hodin vstávám, ale před desátou neopouštím dům. No tak, když nemusím, když nemusím. Já si většinou tak dělám ty schůzky až tak po té desáté hodině, protože přesně jenom, než člověk dojede, i když bydlím skoro v centru Prahy, ale musím, musím na metro nebo na, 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 na tramvaj a to je takových 10 minut, hmm. a než tam dojedu další 10 minut a tak dále, to je minimálně půl hodinky, hodinka, než se dám s tím, s tím partnerem, co, co s ním jdeš. No. no. A co snídáš? Já moc nesnídám. A když tak si udělám hemenex, hmm. trošku pikantní. Máš rád čili papričky? Jo. Já taky. Trošku, jako to, to, jak co ještě? Chala peněz. Chala peňos. No vím vím, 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 ale to, to, to nemám, to si tam nedávám. To si tam dej, to je strašně dobrý. To koupíš i zavařený. Tak to si koupím, to ano. Koup. Ale mám takový římský kmín, takový červený, no. nebo to, to posypu vždycky, to je tak dobrý. No. Tři takové plátky šunky, dvě vajíčka, posypu, pokmínuju, ne, po, po, po pepřím a Aha. ještě si jenom ten římský a ještě si, ještě si... Ještě <laughs> to čou sliny, víš, ještě dneska ne. <laughs> Já to na to vidím. <laughs> a nebo, a nebo, když už nemám čas, tak si dám jenom jogurt. Hmm. A dáš a si k tomu pečivo? Mám rád, hodně. Co pečivo? Jíš pečivo? Ne, ne, ne. Ty nejíš ne, pečivo. Já si všimla, že vůbec nezmiňuješ pečivo. Proč? Někdy dostanu záchvat a, a koupím si měkký chleba. Aha. Takový ten bochníček malý, takový, který úplně křupá. Bylo, uřežu si ten, tu patku, Uhu, no. vyberu si tu v střídu, namažu si jí máslem, posolím a dám si do toho šunku vodkosti. kosti. Zamknu se a užívám se. Ale <laughs> <laughs> Felixi, my spolu mluvíme vždycky strašně napřímo na rovinu. Ano. My víme, že seš milovník žen, ty to i veřejně říkáš. Jaký jsi měl vždycky kritéria nebo jaký máš kritéria pro ženy? To jsem si teďka vzpomněl a to klidně můžu pod, pod, podepsat, že eh, říkal Jirka Sovák, že žena má být dámo ve společnosti, kuchařka v kuchyni a gejša v posteli. A tragédie je, když se to zpřehází. <laughs> Takže jak já, to? Si, já to můžu podepsat, tak by to mělo spěšně to... být. A uh, prosím tě, jak, já totiž možná nevím, jaká je gejša v posteli. Ale tak gejša, to je jenom, takový, takový, takový synonymum říct? pro, pro, pro je, Lehkou ženu. To, to, tak je to zkušená žena. Zkušená takhle, žena, to aha. Aha, tak to potom Ty, ty gejše, to jsou společnice, že jo? Takhle. tak no, no, společnice, která samozřejmě musí být zkušená ve všem, ve všech oborech. <laughs> <laughs> A jak by třeba ta žena měla vypadat? Měl si vždycky... Já mám, já mám rád pěkné ženy. Mm -hmm. Já jsem, já jsem ku příkladu měl hezký ženský a vše mu dáru, kterou jsem si vzal. Hmm. Nádherná tak to ženství. byla jedna z nejkrásnějších hereček v době, kdy jsem si ji bral, ještě pořád je nádherná. souhlasím, souhlasím. No. Tak nevím, proč bych si měl brát nějaký věži baby. <laughs> a musela to být blondýna, černovláska, zrzavá. Hele, ani černá, ani blondýna. No. A Felixy, já si třeba všímám, že jsi aktivní i na Instagramu nebo na sociálních sítích. Jak tohle třeba jako zvládáš? Protože třeba pro mě jakoby sociální sítě jsou přítěží, jako by, víš, protože spou spolknou spoustu času, sledovat to musíš, dělat to musíš. Jak ty se s tím Je tím pravda, líží? že já se nevěnuji tomu zase tolik, ale ale vidím tam, když to zapnu, že tam má nějaký Facebook, tak se podívám rychle na to, tam ty really, To mě strašně zdržuje, takže já to rychle, rychle někdy... Ježíš Mera tam prostě medvěd honí zebru, nebo vlci se drápají na, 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 na to. Jsem čekala, prostě... že nějaký ženský bude sledovat, a ne jak medvěd honí zebru. Dobře, ale tam, tam jsou hlavně, tam jsou hlavně lvy, No. Kteří, kteří žerou antilopy První. a já nevím co, chudáci, krokodíly, no všechno tam je, jsou tam samozřejmě, ale na těch rýlech zase nejsou takový ty porna, tam to není. Ne, to je dobře. A zdržujete tě to? A to jsou jiný. <laughs> Jaký? <laughs> to mě dřív zdržovalo, teď už mě to nezdržuje. To... A baví tě porno sledovat? No, Počkej, než se napiješ, mi odpověz. No baví, baví. Jo? To mě to tam mělo bavit. Ale bavilo dít mě dít je to dřív hraný, víc, ne? teďka mě to jako... Co? Dítě to hraný. Co tě na tom baví? Dítě to jako. já si neříkám, že to jako. Ty si říkáš, že to jako? Mně se to nelíbí. No tak se na to nedívej. Já se na to nedívám. <laughs> Můj bývalý kolega z Petra Klinek, Radim Uzel, určitě ho znáš, ano, ano, mi říkal, ano. že porno je pohádka pro dospělé. No dobře, ale dospělí potřebují mít krásné pohádky taky. <laughs> Takže je to krásná pohádka. Navíc, podívej, já to Radima znal. Do dneška má v ruce takový ten Klavin nebo jak se to Argin není, Max. A Argin Max a, a, a láká na to, a já mu říkám, a to by to někdy pomohlo. Říká, no, když se podívám na konto v bance, tak jo. A moje otázka zní, a to by to někdy pomohlo? Já jsem to nikdy, tohle jsem nikdy nebral. Hm? Ale mohl bych to zkusit, možná ten. No, ty už to na... prosím tě neskoušej, protože ne. nevím, co bys udělal potom. Ne. Tak jo, tak ano, ano. To bys musel asi souložit celý den. Felixi, hele, budu ti teď kolik chodit jako žena, která prostě razí názor, že jsi fešák. Jo, velice jo. šarmantní, gentleman, krásný chlap. Prosím tě, můžeš mi vysvětlit, ty nevypadáš na to, že ti je, můžu říct tvůj věk. Jo. To všichni vědí, že měl si no? konec konců koncert 80. Je, dynám, no. <laughs> A víceméně, víme, že se o sebe staráš, že pracuješ, že luštíš sudoku, jezdíš na kole, zdravě se stravuješ, prostě neustále jsi v nějaké akci, to tě udržuje mladým. Konec konců tvůj sexuální život že je na vysokém, vysokém bodě. Ale ty se i krásně oblíkáš. Kdo ti pomáhá, s výběrem oblečení nebo sám? Prosím tě, já jsem si uvědomuju, že jsem do takových 70 let chodil dost tmavě v oblíkanej. Dneska jsem tady taky trošku jako tmavý, Ale ta červená ti sluší. Ale, pak, jak jsem žil delší dobu s Lucí, tak ona byla malířka mm -hmm. přece, mm -hmm. a přece A ta tam mě nutila, abych se začal oblíkat vesele, barevně. Ano. A to jsem si zapamatoval a to, to, mě, to, to si držím. A vždycky se, se podívám, jestli mám něco takového, abych nebyl celý černý. Že? No jasně. Takže mám rád, skutečně mám rád barvy. barvy. Veselý barvy. No, ten červený kapesníček, co ti kouká z kapsičky, to je jak červený hadr na bejka. A já jsem bejk. Ne, tohle. No, no, no ne, ne, ne. Vidíš, no. no, tak jo. Hurá. Moc na něj nešahej, máš tam ten rador. mikrofon. Si tě napíchnu na napíchnu to je samopal nebo? <laughs> no a chodíš nakupovat třeba, že jdeš do obchodu a jo. sám. Tak já chodím nakupovat, že u nás nikdo jiný nenakupuje, takže já si nakoupím všechno, co třeba je. Jo. Ale rád kupuju masně, protože mám rád maso. Oblečení v masně? No počkej, oble... teďka jsme já jsem, oblečení vlastně. Já jsem... <laughs> ale to nevadí, povídej. <laughs> takže oblečení taky kupuješ Obleče... sám. Oblečení si kupuju sám vždycky. A masně ale ale Já miluju outlety. Fakt? No. Tam mají všechno nádherný a za polovičku. Ale nešetříš. Šetříš. No še no. A proč no, protože šetříš? Protože mě svete za 500 eur, kdyžo, za, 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 za půl roku za 80. No to je pravda. Nejkrásnější auto je v Rakousku v Pandorfu. Jestli jsi tam hmm, byla. Nebyla. Ale pošleš tam, mi odkaz. Ne, to je kousek od Bratislavy, takže já když jedu na Slovensku, tak udělám vrz, za čtvrtoděj tam jsem a tam jsem půl dne ty půl ne, to pro každou ženu musí být prostě úplně potěšení. No, ale to je Hele, tam jsou takové věci. Já jsem tam nakoupil holkám kabelky, nádherný, ale ty nejznačkovější. Nej, nej, nej e, značkovější. a to si sami oni vyberou, anebo ty deš nakoupíš a ne, pak to, je rozdáš. To, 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 jim vyberu já, protože mně se to líbí. Já už jsem, když jsme se jezdil s Karlem, tak vždycky Jitka s Vlastou a s Jarmilou ano. chtěli, abych s něma šel nakupovat. No, protože s tebou to je zábava evidentně. No, jako Nakupovat, voňavky jsem jim radil. Hmm. A seš takový ten muž, jak třeba potom sedí před tou kabinkou, jo, plno kabinek tam jako, no. a ty tam takhle sedíš sám, čteš si noviny nebo dneska telefon a čekáš, až vyjde ta tvoje žena a bude se ti ukazovat, co jí máš koupit? Ne. Já to, já to mám jinak. Já v době, kdy ona si tam něco zkouším, tak se dívám, co by jí tam ještě přinesl. Já myslela, že koukáš po těch ženských, co chodí do těch vedlejších no, kabinek. Ne, to, to dobře, ale to, to, to. je jedním okem tam druhý. Ale já, mě to baví prostě, když si že to je malý, velký, tak já tam jdu a to samý Bez přinesu. Bez velikosti. O, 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 číslo větší nebo číslo menší. Já prostě jsem šílenec na kupování. A Felix, ty hraješ i takhle třeba na plesech, na, na různých oslavách, na rozeně, na svatbě. Ano, yeah. hraju, ti Takže, zahraju. Jako na svatbě. to by, na svůj bych nerad hral, to bych radši, kdyby nám dvěma někdo zahrál. <laughs> <laughs> Ale tak já hraju, buď hraju sám na, na half playback, když Vždycky je to o nějakých financích, že ano, taky. Ano. A nebo s klaviristou, nebo s klaviristou a smíšcovým kvartetem. Teď tady zrovna jsem potkal k, k Kateřinu? Teresku Mátlovou. U Teresku něj je jich šest a já se vždycky s těma ženskýma pletu. S těma, u něj je jich šest, že jo? A s toho budu mít krásný valentinský koncert a právě s... s klaviristou a smíšcovým kvartetem a s ní. Hmm. Pak, a nebo mám malý orchestr s popíkový mm -hmm. rytmiku a já plus nějaká zpěvačka většinou, když může Anička, tak Anička yeah. nebo, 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 nebo nebo prostě jiný. Někdo. No, a, a nebo mám samozřejmě big band mm -hmm. a s big bandem to je, to je to nejvíc, to je těch 17 muzikantů mm, a to když zahrmí, tak to to, mě, to to je největší radost to je úplná, to je, to, to je požitek to je dovolená pro mě. No a co kdybych já si tě chtěla objednat? Tak kde já tě, kde já tě objednám? Já napíšu tobě, ale kdo, takhle naši diváci třeba, když by řekli, a to je nápad. Naše máma bude mít narozeniny, objednáme Felixe. No, tak normálně, Felix Slováček, ty najdeš všude. Na každém bude, kde to na každým. Já mám dokonce i nějaký stránky, takže Dobře. tam to je. A kdybyste to, přátelé, prostě nenašli, tak zavoláte do Petra Klinika, my vám to zařídíme. Ano, Tečka. ano. A tak, já tam většinou teďka budu. Přesně tak, budu aby byl dvořit. hezčí, mladší a tak, takže to bude pěkné. A budu se snažit. Co se budeš? Dvořit a snažit. Dvořit a snažit. O, já vám příště řeknu. Felix Slováček.